Kapitola vznikla v roce 2019. Jsme centrum 3D tisku, jsme jedni z největších v České republice. My, když jsme začínali, tak jsme začínali právě s první tiskárnou kovu tady vůbec v České republice. No a teďka jsme vlastně ve fázi, kdy se nebojím říct, že jsme opravdu největší 3D centrum, 3D tiskové centrum v České republice. Možná i když to srovnám se Slovenskem a Polskem, tak bych řekl, že jsme taky největší. The thing is, it's very interesting to have all the machines, which is really state of the art. And the students can really come here and work with the machine, gain the really practical experience, and also to get in touch with other students from different background, even different countries, so they can even practice their hard skill and soft skill. Tohle jsou takzvané FDM tiskárny, kde vlastně vstupní materiál je filament neboli drát, plastový drát, který se protlačuje přes nahřátou trysku, která potom vrstvu po vrstvě klade vlastně ty vrstvy na sebe a tím vzniká ten 3D objekt. My tady máme takovou menší tiskovou farmu, je to právě určeno i pro studenty, takže když student potřebuje, tak si se může přijít vytisknout cokoliv. Tato tiskárna funguje na systému Delty, tady vidíte tady ty tři ramena. Potom tady máme 3D tiskárny, které právě fungují v kartéském systému. Je to od českého výrobce Prusa. Jsou vlastně asi nejvíce rozšířené i ve světě. To je vlastně další část, které se věnujeme v Protolabu. Je to takzvané 3D skenování, neboli můžeme použít i výraz reverse engineering, kdy se jedná o to, kdy třeba zákazník má nějakou formu, která je nějak rozbitá, vyštípnutá. My jsme schopni to naskenovat, znovu domodelovat a potom vytisknout. Nám podařilo akreditovat přímo 3D tisk jako obor, jako samostatný obor, takže máme akreditovaný, takže studenti mohou udělat bakaláře i inženýra už v oboru 3D tisku neboli aditivní technologie. I came here with the project of doing a jewelry collection. So the inspiration is with the logo that we have on the main building. And so the collection is composed of a bunch of items like bracelets or rings. We also have earrings and some necklace. Náš první pilotní projekt byla koloběžka, kde jsme ukázali takzvanou topologickou optimalizaci, odlehčení a tak dále. Potom třeba jsme měli krásný projekt s Ondrou Bankem, kde jsme tiskli helmy nebo vložky do helm. Jelikož jsme pod univerzitou, tak naši priorita je věda a výzkum, nicméně spolupracujeme s mnoha firmami, jdeme hodně do strojírenství, automotiv, nově tak trošku pronikáme do lékařství.